Poženou sobotu. Všem nám je zajímavé, že teďka se uvidíme častěji, protože zrovna minulý týden mě oslovil váš kazatel bratr Zdeněk Kohut, kdy mě může naplánovat na kázání. Takže neplánování, ale uvidíme se dvakrát za krátkou chvíli. A toto kázání začnu interaktivněji, takže se vás něco zeptám vícekrát a můžete mi odpovídat. Tehdy se vás budu ptát. A zeptám se vás něco ohledně toho, co všichni aktuálně prožíváme. A poté mé kázání bude složeno z toho, že se podíváme na období, kdy vznikl hřích, něco si o tom přečteme a potom, kdy bude končit hřích. Takže tak nějak bude vypadat dnešní kázání. A já se vás chci hned na počátek zeptat, co by se podle vašeho názoru stalo, kdyby se na počátku, kdy se objevil koronavirus, zjistilo, že je lék? Lék? Lék. Všichni by byli v klidu. Všichni by byli v klidu. Nerozšířilo by se to tak. Nerozšířilo by se to tak? Prosím? Nebylo by to mrtvých. Nebylo by tolik mrtvých? Mhm. Ještě někoho něco napadá? Nevznikala by panika. Nevznikala by panika? Mhm. To není... Všichni by chtěli mít ten lék. Každý by chtěl mít ten lék, tak by zase možná panika vznikala. Kvůli léku. Tak se šíří panika kvůli nemoci. Lidé by se tak nezamysleli. Lidé by se tak nezamysleli. Ještě někoho něco napadá? Mě taky napadlo, kolik... No a ještě Eliška chtěla říct? Ne. Mě taky napadlo, kolik lidí by mohlo žít. Víme, kolik v Itálii je obětí, kolik v Číně, kolik v Jižní Koreji. A tak jsem se sám zamýšlel, je koronavirus důsledek lidského hříšného počínání? A když jsem se díval na YouTube na video od Daga Bachelora, který je, to bylo možná na 3 ANSK, tak on říká, že napadlo ho, že by mohlo být. Když se zamyslíme nad tím, že v Číně jí hady, potkany a jiné zvířata, které v Biblii čteme, že jsou nečisté, že bychom je jít neměli, může být. Napadlo mě, dopustil to Pán Bůh? Je to projev už Božího soudu? Že jako ten soud probíhá a tak teda... Pán Bůh ten soud spustil jakoby trošku dřív a projevuje se tam, kde jsou ti lidi nejhříšnější na světě. Je to jeho vůle, anebo to z jeho vůli nemá vůbec nic společného a jedná se čistě o posloupnost, člověk něco udělá a to jsou jeho důsledky. O nějakou posloupnost biologických zákonů a fyzikálních faktorů na Zemi. Někdo to ztotožňuje, to, co se děje aktuálně, s tím, že se jedná o jedno ze znamení blízkých, které ukazují na blízký příchod Pana Ježíše. Jo, takže někdo to teda udává jako důvod, proč bychom se měli zamyslet nad druhým příchodem Pana Ježíše, že se blíží ještě více, když tady toto vidíme. Já se tady tím názorem plně ztotožňuji. V posledních dnech jsme se mohli doma zamyslet nad tím, jak to bude vypadat v poslední době, když některé práva lidské budou omezené, když pohyb bude omezený a tak dále, s tím, když vidíme, že jsou zavřené školy. Kdo z dětí pláče, přihlaste se. Dobře, tak to úplně nás nevede k zamyšlení asi nad tím, jak to bude vypadat v poslední době, ale některé jiné věci ano. Například jsme se mohli dovědět, že v noci z neděle na pondělí se uzavírají České republice hranice. Na Slovensku omezili nebo zrušili letecký provoz ze všech třech letišť. Myslím, že to je Bratislava, Košice, Poprad. A další věci, povinné uzavření všech podniků od 20 hodin do 8 hodiny ranní. To taky není samozřejmě moc. Teďka dokonce přibylo, že zavíráme všechny obchody, kromě obchody s elektronikou, dioptrické a brýle, drogerie, potraviny, čerpací stanice a některé další výjimky, jinak všechno bude zavřené.
Takže můžeme se zamýšlet nad tím, co se asi bude dít. Kromě toho, nám doma před týdnem vypadla elektřina. Takže kromě toho, že máme dost starostí s tím, jestli seženeme roušku a dezinfekci a jestli budeme mít všeho dostatek, tak jsme zjistili, že i nedostatek tepla není úplně příjemný. Potom jsme zjistili, že i nedostatek světla není příjemný. No a nakonec jsme se ani neohřáli vodou, protože voda tepla přestala teď, že? Tak jsme se nad tím mohli zamýšlet ještě intenzivněji, jak to asi v té poslední době bude vypadat. Když jedna nemoc, která se rozšíří na více světadílů, o čemuž se odborně říká pandemie, dokáže způsobit v podstatě teď už skoro na celém světě stav, který neznáme. Je to stav, kdy naše církev zavírá všechny sbory, protože se většinou v těch sborech neschází více nebo méně než 30 lidí. Když jsem se nad tím zamýšlel, kdy naposled se to stalo, na Slovensku je to povinně, v Česku je to dobrovolné, taková věc, ale většina sborů je uzavřena, tak jsem uvažoval, že se to asi neopakovalo nikdy po druhé světové válce. Respektive po době, těsně po druhé světové válce, rok 1952 až 56, kdy 4 roky byla naše církev zakázána z důsledku zákazu komunistické strany. To znamená, je to něco, co jsme nezažili 75 let. A nevíme, kdy to zase zažijeme. Ale jsou to věci, které se neopakují často, nejsme na ně zvyklí. Jsou to věci, na které lidé ve světě reagují někdy až panikou. 65 let? Tak můžeme se nad těmito věcmi zamýšlet. Zamýšlí se nad tím i lidé, kteří si běžně zamýšlí nad životem a žijí svůj normální život. Zaznamenal jsem jeden vtip, který se k tomu pojí. Je to inzerát. Prodám 6000 konzerv Landschmittu. Poznámka. V pondělí jsem v obchodě trošku zazmatkoval. 6000 konzerv Landschmittu prodám. Poznámka. V pondělí jsem trošku v obchodě zazmatkoval. Opravdu lidé převádí se uvažování a někdy svůj strach do vtipu, protože ty nám pomáhají si odlehčit z toho dění, které se odehrává. Dění kolem koronaviru hýbe světem, média nás stále zaplavují s zajímavými zprávami a s nejnovějšími novinkami, které se rozhodují třeba od vlády nebo v parlamentu. Někdy nás média i straší a lidé reagují, častokrát můžeme pozorovat bez úsudku, bez moudrosti. Je zajímavé, že se jako křesťané ptáme, co se to děje, je to Boží vůle, je to součástí plánu. Vždycky, když se děje něco negativního, tak uvažuji nad hříchem. A chtěl bych, abychom i dneska společně uvažovali nad tím, jak je to s hříchem, jak vznikl, proč vznikl a jak skončí. Protože věřím, že to, co se děje, je důsledkem hříchu. Věřím, že to nebylo v tom původním Božím plánu, aby se dělo to, že umírá mnoho lidí. Je možné, když se ptáme, jaká je Boží vůle v tomto dění, že bychom nezjistili, jaká ta Boží vůle je? Mnoho věcí, na které se v životě ptáme, za které se můžeme i modlit a na které se ptáme Pána Boha, na ty někdy celý život nedostaneme odpověď. Na některé ano, na některé ne. Někdy prostě Pán Bůh mlčí. Ale věřím, že otázky Boží vůle, že tak důležitou věc Pán Bůh nezamlčel. Protože říká, že známe biblický verš, ve kterém Pán Bůh říká, že Pán Bůh rád zjevuje své záměry lidem prostřednictvím svých služebníků proroků, aby vše podstatné, co se stane, věděli dopředu. Takže víme, že Pán Bůh rád zjevuje budoucnost dopředu lidem. Někdy používá proroky, někdy používá sny a jiné způsoby. Jak teda došlo k tomu narušení ideálního světa na počátku, kde se zjevil hřích? Víme, že se to odehrálo v zahradě Eden, kdy první naše maminky a tatínkové, maminka a tatínek teda, Adam a Eva, kdy se rozhodli nedůvěřovat Pánu Bohu.
A teďka v následujících okamžicích bych chtěl přečíst několik citací z knihy Touha věku, která to nádherně popisuje. Ona jde ještě dál než k prvnímu hříchu lidí. Ona jde k prvnímu hříchu nějaké bytosti. A dostáváme se do dění, kdy Satan poprvé zhřešil a hřešil a popisuje se zde stať, proč tomu Pán Bůh nezabránil hned. Mohl? Je dostatečně silný Pán Bůh na to, aby zabránil hříchu na počátku? Ano. Proč tomu nezabránil? Věčná moudrost nezničila Satana, i když ho vyvrhla z nebe. Přestože služba lásky je Bohu milá, musí oddanost věřících spočívat na přesvědčení o jeho spravedlnosti a shovívavosti. Obyvatele nebes a světu nebyli připraveni pochopit povahu a následky hříchu a nebyli by připraveni pochopit zničení Satana jako projev Boží spravedlnosti. Nebyli na to připraveni. Kdyby byl Satan okamžitě zcela zničený, mnozí by pak sloužili Pánu Bohu z čeho? Ze strachu. A ne z lásky. Jeho vliv by tím nebyl zcela zničený, ani duch jeho vzpoury by nebyl zcela vymycený. Pro dobro celého vesmíru, na věčné časy musí Satan do úplnosti rozvinout své zásady, to znamená principy toho jeho králování, ten duch jeho vzpoury musí být úplně rozvinutý, aby všechny bytosti viděli v pravém světle jeho útoky na spravu Boží. Takže Satanův plán se musí rozvinout do úplného, stoprocentního, širokospektrálního pohledu, projevu, nazvěme to, jak chceme, aby se ukázalo, že Boží plán je plánem lepším. Přesouváme se do zahrady Eden, kdy čteme něco, co se dělo Adamovi a Evě. Andělé Adama a Evu upozornili, aby byli na stráži před úklady Satana, který se je bude neúnavně snažit obelstit. Pokud budou poslušní Boha, nemůže se jim nic zlého stát, protože všichni andělé v nebi jsou v případě nutnosti připraveni jim pomoct. Odrazili neochvějně jeho první útoky, budou v takovém bezpečí jako nebeští poslové. Ale pokud podlehnou jenom jednomu pokušení, zkazí se jejich povaha tak, že nenajdou v sobě sílu ani ochotu Satanovi odporovat. Tady tyto řádky jsem četl a byl jsem překvapený, protože já jsem si myslel, že když Adam a Eva byli stvořeni a byli v té zahradě Eden, užívali jedlí, nebyla jim zima, nebylo jim horko, měli jenom radost, měli jenom štěstí, srandu, bylo to super, tak já jsem si myslel, že oni byli jako naivní. Že byli naivní a teďka přichází Satan v podobě hada a začíná je pokoušet a že oni vůbec nic neví. To jsem si myslel. Ale tady čteme, že anděle je upozorňovali, co se bude dít. A druhá velmi zajímavá věc je, že zde se píše, že pokud odrazí jeho první útoky, to znamená, to pokušení, kterému byli vystaveni, víme, že by netrvalo věčně. Trvalo by jenom nějakou určitou krátkou dobu, nějaké časové období, které mělo začátek, které mělo konec, a když by za to období, kdy Satan měl možnost je pokoušet, kdyby vydrželi, tak později už by nikdy pokušení nebyli vystaveni a byli by vždycky bezpečí. Zkoušku jejich poslušnosti a lásky k Bohu byl učiněn strom poznání. Pán uznal za vhodné dát jenom tento jediný zákaz při možnosti používání úplně všeho, co bylo v zahradě. Satan je nemohl pronásledovat stálým pokušením. Takže úplně v každém jiném místě zahrady na ně Satan neměl jakýkoliv vliv. Tam byli úplně v bezpečí. Mohl s nimi vejít ve styk jenom na jednom místě, a to u toho zapovězeného stromu.
Kdyby sami zkoušeli poznat podstatu toho stromu, byli by vystaveni satanovým nástrahám. Dostalo se jim připomenutí, aby pečlivě dbali na tu výstrahu, kterou jim dal Bůh, a spokojili se s poučením, které jim dal. Víme, že Adam a Eva v zahradě měli úkol, aby pracovali, aby se starali o tu zahradu. Byla to úplně jiná práce, než jakou zažíváme dneska, protože ta práce nebyla pro ně nepříjemná. Oni tu práci měli rádi a oni si ji užívali. Nepotili se o ní, potom nepáchli, nemohli si udělat nějaké oděrky do kůže, přes které by se jim dostal tetanus do těla. Já mám očkování, takže se nemusím bát. Nemohli si tam někde zlomit nohu, když běželi a uklouzli na nějakém kořenu. Prostě ta práce byla příjemná. Ona jim dávala radost. A ta práce, které byli vystavení, tak Evu odvedla od Adama. Takže představme si, že pracují spolu Adam a Eva pracuje. A víme, jak to někdy je, že někdy pracujeme a neuvažujeme nad tím, co se kolem děje. Tomu se z psychologického hlediska říká flow. To je prostě takový stav člověka, kdy se úplně ponoříme do nějaké činnosti a nevnímáme nic, co je kolem nás. Prostě plyne, práce plyne. A tady práce plynula a ona se najednou otočila a zjistila, že není u Adama. Že je pryč od Adama. A mnohokrát jí Pán Bůh varoval i anděle, aby neodcházela od Adama. A když zjistila, že je od něho pryč, za což nemohla, protože se prostě zapomněla v práci, tak najednou pocítila předtuchu něčeho negativního, že se může stát něco, co nebude mít dobré následky. A teďka se stalo zásadní rozhodnutí Evy. Já bych řekl zásadní rozhodnutí celého lidstva. Ona si řekla, já jsem přece dostatečně silná a moudrá na to, abych odolala pokušení, pokud přijde. Protože jí bylo řečeno, že když přijde pokušení, tak s Adamem to bude silnější, jsou přece jenom dva, tak když tak budou silnější vůči tomu satanovi. A ona zjistila, že sama, to nebyla chyba, protože za to nemohla, ale chyba přišla v tom, že ona se cítila dostatečně silná a moudrá na to, než aby poslechla ten příkaz, než aby se k němu vrátila. A potom se odehrává další dění. A přichází ke stromu, tam se odehrává zase další dění. A teďka vám položím jednu otázku. Jak to bylo s tím ovocem? Nevím, jestli to byl ananas, hurmakaki, fík, hroznový trs. Ananas na stromě, ne? Jablko. Kokos. Podobné jablko. Banán. Bylo to nějaké ovoce. Nevíme, jaké to bylo ovoce. Já jsem viděl, že třeba bylo nakresleno jako kombinace jabka s hruškou. Bylo to nějaké ovoce. Do kterého se dá kousnout, takže kokos to nebyl. Dyně to taky nebyla. Ani ananas. Ani ananas, dobře. Jak to bylo s tím ovocem? Když Eva byla u toho stromu, utrhla si ho ona? Nebo ji ho utrhla had a podal jí ho? Ona ti to usnadnil. Jak, babičko? Že prý ti to povykládá. Aha, no ale mě zajímá váš názor. Takže povídejte ještě. Podal jí to. Shodneme se na tom, že jí to podal? Jste si 100% jistí? Ano. Jste si 100% jistí správně? Ale ještě to měl zkusit, takže přinašel 20. Takže had utrhl to krásné ovoce a podává to do ruky zdráhající se Evy. To je přesná citace toho věku. Ano. Takže Eva se zdráhá. Had utrhl ovoce ze zapovězeného stromu a vložil je do ruky poněkud se zdráhající Evy. Pak jí připomněl její vlastní slova, že Bůh jim zapověděl dotýkat se ho, jinak že zemřou. Neuškodí si více, když bude ovoce jíst, prohlásil. Pokud ses už ho dotkla, tak už si víc neuškodíš, pokud do něho kousneš. Než když se na něho bude jen dotýkat. Eva nepozorovala, že by ten její čin, že to jablko nebo to ovoce vzala do ruky, že by měl nějaké negativní účinky. Stala se smělejší. 1. Mojžíšova 3. kapitola 6. verš.
Vidoucí tedy žena, že dobrý je strom k jídlu i příjemný k očím, a k nabití rozumnosti strom žádostivý, vzala z ovoce jeho a jedla. Když se zakousla do toho ovoce, víme, že to ovoce mělo příjemnou chuť. To je zajímavé. Není to zajímavé? Přece všechno zlé je zlé. Není to tak? Hřích plodí smrt. Zlé věci musí být škaredé, zlé, odpudivé, hnusné. A takže když se na ně podíváme, odvracíme zvrat. Nebo to je jinak? Je to následky jsou zlé. Zde vidíme velice zajímavý kontrast. Že věci, které jsou zlé, nemusí být nutně vždy nepěkně vypadající, nepěkně chutnající, navozující nepěkné pocity. Může to být dokonce i naopak. Že jsou příjemné, voňavé, chutné, lákavé a dobré. Na první pohled. Když jedla, zdálo se jí, že cítí oživující sílu. A představovala si, podle toho, co jí Satan řekl, že vstupuje do vyššího stavu bytí. Představme si, že nám bude řečeno, když něco pojíme, že se staneme nad pozemskou osobou. A díky filmům, seriálům a spoustu grafice a tak dále, víme, že to je v imaginární představě velmi dobře představitelné. Že prostě se to tak děje. Když se něčeho napiju, tak najednou budu mít velkou sílu, nebo když jako Rudolf II. Se snažil získat ten nápoj, který zařídí nesmrtelnost. Že se to v světě, filmu a tak dále děje. Takže ona si představuje něco podobného. Kousá do jablka, jí ho, zjišťuje, že se ho dotkla a nezemřela, jak řekl Bůh. Když se ho dotknete, nebo když ho budete jíst, nebo když se vystavíte jeho stavu, zemřete. Takže asi teda pán Bůh nemá pravdu. Teďka jím, stále jsem nezemřela, takže pán Bůh asi nemá pravdu. Vidíme nedůvěru, která se v ní buduje a která roste. A dokonce si představuju, že se stávám tou vyšší bytostí, kterou jsem tam řekl, že se stanu. Bezbázně trhala a jedla. Takže první podal ovoce kdo? Pak ještě trhala znovu. První podal kdo? A teďka už co sama dělá? Takže vidíme, že osmilování se krok za krokem roste. Hřích plodí hřích. Pokud jednou zalžu, je velmi vysoká pravděpodobnost, že budu muset lhát dále, abych tu první lež, abych ji zamaskoval. Takže je velmi málo pravděpodobné, pokud lžu, že první lež zůstane osamocená. A tak se to vidíme i tady, že princip zůstává, ona se osměluje a stále se dostává dál a dál v té své spouře. Je to růst, je to progres. Když sama zřešila, stává se velikým nástrojem zhouby i pro svého muže. Víme, že v Edenu se stala první svatba, byla to svatba mezi Adamem a Evou, a stává se nástrojem zhouby jejího manžela. Ve stavu zvláštního nadpřirozeného vzrušení a z náručí, nebo v náručí měla to jabko, nebo teda to ovoce, a vyhledává svého muže Adama. Přišla za ním, a co dělají ženy, když zažijí něco zvláštního? Co potřebují dělat? Sdílet se, dostat to ze sebe ven. Četl jsem článek, že když žena mluví, vyplavuje se jí hormon štěstí a ona tím zažívá štěstí. Takže to štěstí můžu zažít, když zažiju něco zajímavého, ale potom druhé štěstí jako žena zažiju, když to sdílím. Žena přichází za Adamem a vypráví mu, co se stalo. Ona se s ním sdílí, ona mu říká, já zažívám něco odlišného, než co bylo předtím. Já zažívám, jak bych se dostávala do vyššího stavu bytí. Na Adamově tváři se objevil výraz smutku. Byl překvapený a poděšený. Na Evina slova odvětil, že to byl jistě on nepřítel, před kterým byli varováni, a že podle božího rozsudku musí Eva zemřít. Takže vidíme, že okamžitě to dochází k uvědomění. Okamžitě je jasné, že pochopili ta boží slova, jo? Že to bylo pochopitelné, že porozuměli to, co jim pán Bůh řekl.
Eva ho nabádala, aby taky jedl a opakovala slova hadova, že určitě nezemřou. Určitě nezemřeme. Dívej se, já jsem nezemřela, já jsem jedla. Taky nezemřeš, když budeš jíst. Je to jasné. Je to úplně jasné. Tady je důkaz. Tady je poměrně skoro, až bych řekl, vědecký důkaz toho, že Pán Bůh nemá pravdu. Přesvědčovala ho, že to je jistě pravda. Protože nepocítila projev boží nelíbosti na sobě. Ale naopak, ona pozoruje lahodný, svěží účinek toho, když pojedla. Tento účinek vlévá do jejich údu nový život, který, jak se domnívá, pociťují nebeští poslové. Když čteme o tom, co prožívají lidé, když okusí drogu, je to něco podobného. Droga působí, jako kdyby se člověk dostával do nové sféry. Podle toho, jakou jíme, jsou různé psychotropní látky, těkavé látky, různé drogy, ale vidíme, že ty účinky jsou velmi podobné některým drogám. Adam poznal, že jeho žena přestoupila přikázání Boží tím, že porušila jediný zákaz, který jim Pán Bůh dal, aby vyzkoušel jejich věrnost a jejich lásku. V jeho mysli se začíná odehrávat obrovský a strašný boj. Litoval, že dovolil Evě, aby se od něho vzdálila. Vidíme, co se začíná odehrávat, to také velmi často prožíváme. Když někdo kolem nás něco nedobrého udělá, co se obvykle začíná v naší mysli odehrávat? Lítost nad tím, že jsme nezabránili druhému člověku, aby to špatné udělal, i když jsme za to nemohli. Ten, který by měl litovat, nelituje, hřeší si dál, je vysmatý. A ten, který je vedle něho a kterému to je líto, tak si vyčítá, že nezabránil tomu druhému, aby to udělal, i když za to nemůže. Jo, to je takový proces, který se nám také někdy děje. Já ho to samozřejmě taky znám, známe ho určitě každý z nás. A přesně toto se začíná dít. Adam si začíná vyčítat to, že dovolil Evě, že se mu vzdálila. Už se to ale stalo a teďka uvažuje, že se on bude muset rozloučit s tou, s kterou mu bylo tak příjemně. Ta společnost byla tak příjemná. On si ji dokonce vyžádal po Pánu Bohu. To byla stvořena bytost na základě lidského požadavku. Adam si vyžadal po Pánu Bohu, že chce, aby něco stvořil. A Pán Bůh mu to udělal. On mu vyšel vstříc, stvořil mu Evu. A teďka se děsí toho, že by se musel rozloučit s ní. Jak by to mohl dopustit? Adam se těšil ze společenství s Bohem a svatými anděli. Vzlížel k jeho slávě. Pochopil vysoký úděl, který očekává lidstvo, pokud zůstanou Pánu Bohu věrní. Ale všechno tady toto pozitivní zahrnovala obava, že ztratí něco, ztratí dar, který v jeho očích převyšoval všechno ostatní. Všechno to pozitivní, ta Boží sláva, ta Boží přítomnost, ten krásný úděl, ten plán, který s nimi Pán Bůh měl. Eva byla více. Láska k Evě vše zatlačila do pozadí. Ona, a to může říct jediný Adam, byla jeho částí. Protože Pán Bůh vzal část těla Adama, aby stvořil Evu. Že ona byla jeho součástí. Adam nemohl snést ani pomyšlení na to, že by se s ním musel rozloučit. Takže to byl obrovský boj, který Adam prožíval. On si neuvědomil to, že tak, jak mu Pán Bůh stvořil Evu, že by mu mohl stvořit druhou Evu. Nebo třeba Aničku. Bychom dneska četli, že Adam a Anička. Nebo Janička. Rozhodl se sdílet její osud. Musí-li zemřít ona, zemře on spolu s ní. A tak se do našeho světa rozšířilo zlo, rozšířila smrt. Víme, že Adam a Eva nezemřeli dlouho,
to jejich tělo začalo odumírat hned, už nebylo dokonalé. Těla zvířatek začaly odumírat hned, buňky, rostlin. Oni zemřeli o stovky let později, ale zemřeli. No a tak pán Bůh musel vymyslet, co teď. Budu muset zabít všechny lidi, kteří se narodí po Adamovi a Evě, protože zhřešili, protože si vybrali Satanův plán, ne ten můj. No, svobodu jim dát musím, že? Proto se rozhodli. A tak se řekli, dobře, tu situaci nějak musíme vyřešit. Uděláme radu. Ve firmách, když se dostává firma do situace, že nemůže platit, tak se tomu říká krizový management. Tatrovka, když po odchodu amerického ředitele Adamse byla téměř vytunelovaná, museli najmout manažera, kterému se říká krizový manažer, který bude dělat velmi nepříjemná rozhodnutí. On musí lidi propouštět, on musí měnit stavy, měnit plán výroby, musí získávat důvěru bank a tak dále. To je velmi, velmi nedobrá pozice. Ale může zachránit firmu, takže v konečném důsledku je dobrá. Tak stejně jako je krizový plán pro firmu, a víme, že Tatrovce se dneska daří dobře, nebo lépe, daleko lépe, takže ten krizový manažer tam pomohl, tak stejně zasedl nejvyšší správní orgán vesmíru. Krizový manažer, krizový štáb vesmíru. A tam byl Bůh s pánem Ježíšem a radili se, co budou dělat. No a protože pán Ježíš byl ten, který tvořil lidstvo, tedy Adama a Evu, který tvořil, nebo Adama, který byl při stvoření země, tak to byl pán Ježíš, který se nabídnul, že bude zachránit nás. A tak víme, že pán Ježíš přišel, pán Ježíš za nás zemřel, pán Ježíš nás spasil. No, teďka se nacházíme v přítomné situaci, kdy hřích zažíváme, ale víme, že už jsme spaseni, pokud ten dar spasení přijmeme, to je na nás. Stejně jako pán Bůh nezničil Satana hned na počátku, protože chtěl dát svobodu. Stejně jako pán Bůh nepřinutil Adama s Evou, aby mu byli poslušní, dali mu svobodu. Pán Bůh je stále stejný, proto i nám dává svobodu, jestli ho chceme přijmout nebo ne. A ta budoucnost bude ještě chvilku pokračovat. A chtěl bych se teď přesunout do nedaleké budoucnosti, která popisuje, jak to všechno skončí. To je to období koronaviru a všech ostatních nepříjemných věcí, které nás pronásledují. Teď bych se chtěl přesunout do budoucnosti, jak to bude probíhat. Budu číst z kapitoly Vítězství lásky. To, co jsem četl z Patriarchu a proroku z 3. kapitoly. Teďka bych chtěl číst z poslední kapitoly Velkého sporu. Vítězství lásky. Po skončení je to část Satanův poslední boj. Tehdy se bude Satan připravovat na poslední boj o nadvládu. Takže vidíme, že Satan bude žít až do samotného konce. Když byl zbaven své moci a nemohl provádět své klamné dílo, byl vládce zla nešťastný a skleslý. Takže dokonce víme, že pán Bůh na určitou dobu Satana i omezí na jeho moci. Takže tak, jak Satan měl svoji moc, chvíli mít nebude. Ale poté, co bezbožní vstanou z mrtvých a on uvidí, kolik lidí má na své straně, jeho naděje ožije a rozhodne se, že svůj boj proti Bohu nevzdá. Tak to je velice zajímavá část. Zde se dovídáme, že... Teďka se vás zeptám. Pro koho se rozhodne více lidí? Pro Pána Boha nebo pro Satana? Pro Satana, ano. Není to paradoxní situace? Satana vnímáme něco jako negativního, Pána Boha vnímáme něco jako pozitivního. Proč si logicky lidi nevyberou to, co je dobré? Proč si logicky lidi nevyberou to, kde je
kladné znamenko plus. Proč si zaberou vyberou to, co je negativní? To je něco, na co nedokážu odpovědět. Je to zajímavá otázka, ale na tuto otázku si myslím, že budeme si odpovídat celou věčnost. Hřích ani zlo není logické. A proč si vybíráme častěji i my věřící lidé zlo? To je hrozně složitá otázka. Takže Satan bude mít svou sílu až do konce. A přesuneme se do poslední části, kdy zlo bude zničeno, ráj bude obnoven, takže tam, kde chodil Adam s Evou, tam, kde nebyl žádný hřích, tam, kde bavilo pracovat, i když nedostávali plat, protože plat bylo to všechno, co měli kolem sebe, tak o tom si něco přečteme teď. Život na nové zemi. V Božím městě nebude noci. Nikdo nebude potřebovat odpočinek, ani po něm nebude toužit. Nikoho neunaví konat Boží vůli a chválit jeho jméno. Já spím rád. Odpočinek mám taky rád. A to, že ho tam nebudu potřebovat, mi nevadí, protože asi budu mít dostatek jiných věcí, které mi budou naplňovat radosti, že to prostě nebudu potřebovat. Zjevení 22, 5. verš. Nebudou potřebovat světlo lampy ani světlo slunce, neboť Pán Bůh bude jejich světlem. Sluneční svít bude nahrazen světlem, které nebude nepříjemně oslňovat. Nýbrž svým jasem mnohonásobně předčí poslední svět, polední světlo. Boží a beránková sláva naplní svaté město, Nový Jeruzalém, neblednoucím světlem. Vykoupení budou žít ve slávě věčného dne bez sluníčka. Zjevení 21.22. Chrám jsem v něm nespatřil. Jeho chrámem je Pán Bůh, Všemohoucí a Beránek. Budou zpřístupněny všechny poklady vesmíru a vykoupení je budou moci studovat. Co nám říkají dnešní poklady? Co to je? Tak tehdy budou všechny poklady ne z jedné maličké planetky, ale z celého vesmíru zdarma nám přístupné. Do těchto muzeí nebeských pokladů bude zdarma vstup, jak v Londýně. Ja? A tam bude moc chodit. Neomezení smrtelností a únavou poletí na vzdálené světy. Já to nám zpřítomním. My neomezení smrtelností a únavou poletíme na vzdálené světy, které trpěly při pohledu na naši lidskou bídu. A ty světy jásaly štěstím při zprávě o každém z nás, o každém vykoupeném člověku. Děti země se radostně a značením připojí k radosti a moudrosti nepadlých bytostí. Budeme mít přístup k vědění a k poznání, které bylo nashromážděno během dlouhých let rozjímání a hloubání o Božím stvoření a stvořitelské moci. Neskresleně budou pozorovat slávu stvoření. Slunce, hvězdy, hvězdné systémy, jak všechny ve stanoveném řádu krouží kolem Božího trůnu. Každá věc, od nejmenší po největší, nese jméno stvořitele. Všechno dokládá bohatství jeho moci. Léta věčnosti budou postupně přinášet stále bohatší poznání Boha a Ježíše Krista. Někdy jsem slyšel názory, co v tom nebi budu věčně dělat, já se tam budu nudit. Já tam nechci být. Nebudu tam mít to. Já tam nechci být, já se tam budu nudit. Všechno dokládá bohatství jeho moci. Léta věčnosti budou postupně přinášet stále bohatší poznání. Takže se budeme těšit. A s rozšiřujícím se poznáním poroste také láska, úcta a štěstí. Naše láska, štěstí, to všechno poroste. Čím více budou lidé poznávat Boha, tím více budou obdivovat jeho charakter. Když jim Ježíš bude postupně odhalovat tajemství vykoupení, to znamená, to je ten celý proces, kterým nerozumíme, jak může vejít hřích na bezhříšný svět? Jak může nehříšný člověk zemřít za hříšné lidi a ti lidi můžou být spasení? To jsou věci, které jakoby jedna plus jedna mi tam osobně nefungují. To všechno tomu budeme rozumět. Úžasné činy vykonané ve velkém sporu se satanem.
pocítí vykoupení ještě větší lásku a z ještě větší radosti uchopí zlaté harfy a desetitisíců a tisíce tisíců hlasů se spojí v mohutném chvalospěvu. Zjevení 5.13. A všechno stvoření na nebi, na zemi, pod zemí i v moři, všechno, co z nich je, slyšel jsem volat tomu, který sedí na trůnu i Beránkovi dobrořečení, čest, sláva i moc na věky věku. Co čteme v tomto verši? Že v nebi bude všechno, co je v moři i všechno, co je na nebi, umět zpívat. Tak si představte, to nejmenší mořské planktonové stvoření nebo něco, že umí zpívat. A představte si největší nebeského ptáka, to kiwi, které jsem vzpomenul v dětském příběhu, tak má obrovské rozpětí křídel, takže i ti největší ptáci budou umět zpívat. To si taky nedovedu představit. A teďka je nejkrásnější odstavec. Velký spor mezi dobrem a zlem skončil. Není už hříchu ani hříšníku. Celý vesmír je čistý. V celém nezměrném stvoření vládne soulad a štěstí. Od Boha, který všechno stvořil, proudí život. Světlo a štěstí do všech stran nekonečného prostoru. Od nejmenšího atomu až po největší vesmírná tělesa, která se ani nedovedeme podle mě představit. Všechno živé i neživé, v neskalené kráse a dokonalé radosti hlása, že Bůh je láska. Tímto končí celá kniha Velký spor věku. Tímto končí naše vědění o budoucnosti. Tak se budeme se mít dobře. A chtěl bych nakonec přečíst biblický text ze Skutku apoštolů 4. kapitoly a 12. verše. Skutky 4.12. V nikom jiném není spásy, není pod nebem jiného jména, zjeveného lidem, jímž bychom měli být spaseni. Pán Ježíš je spása. I z dnešní situace koronaviru, i ze všech ostatních věcí, kterých se můžeme děsit. Ale nemusíme se děsit, protože víme, že nás čeká pěkná budoucnost. Amen.